Já vás všechny moc zdravím u dnešního příběhu z cyklu Jak to dopadlo. Sami nám kolikrát píšete, že některé příběhy jsou tak složité, že si přejete vědět, jak dopadly. Že tento, jsem přesvědčený, k ním patří. Je to příběh, který přinesla na obrazovky jedna biologická maminka Anna. Ale o ní ten příběh vlastně až tak moc není. Podívejte se znovu na to, co se odehrálo ve studiu, protože je to hrozně důležité pro dnešní závěr. Kdy si myslíte, že žena je dospělá, že ví, co od života chce? Tak každý to má asi jinak. Podle toho, kdo jak se cítí, bych řekla. A vy? Teď už se cítím dospělá. A před 5 lety? To jsem si ještě chtěla užívat, to ještě jsem se necítila být tak dospělá jako teď. Mm-hmm. Já to už jen neříkám často, ale dneska to řeknu, je vám 35, skoro 36, tenkrát vám bylo 30. Ano. Já si vždycky myslím, že 30 už je takovou zlomovou hranicí v životě člověka a že už by měl mít ten život než kvůli uspořádaný, takže třeba ví, kde bude bydlet, co bude dělat a tak dál, tak by měl mít jasnou představu o tom, co o to života chce. Nechcete mi povídat o vaší lásce, která byla před těmi 5 lety, o Vladimírovi. To je ten důvod, proč tady jsme. Ano, s Vladimírem jsme byli šťastní, byli jsme spolu, chodili jsme spolu docela dlouho. Uh-huh. A plánovali jste tu budoucnost nebo neplánovali? No, chtěli jsme spolu být, ale jako neviděla jsem to nějak, jako že by to bylo úplně nadlouho, jako že by to bylo do konce života, jak si Takže řekla. Žádná svatba, zásnuby, žádné ne. Děti, nic ne. Takové. Ne. Mhm. Proč? On vám nevyhovoval? Vyhovoval, ale právě, že jsem se necítila být ještě připravená, mhm. jakoby na to být prostě... Manželství, ano. Já jsem to viděla tak, že si chci ještě užívat, že prostě proč bych se jakoby měla vázat, jako... Mhm. Vy víte, že to není ještě až tak vysoký věk, že jo, jako přece jen lidi se dožívají vyššího věku. Hmm. Přesto všechno jsou některé limity, které jsou a v životě ženy opravdu a to jsou možnosti mít děti. Já se dostávám k tomu vašemu příběhu, skrz který jste tady, protože zatím nikdo z diváků netuší, kam směřuju a já schválně vám dávám nadechnout, abyste mohla začít probírat věci, které člověka trápí, byť se vstupem 5 let. Hodně věcí se změnilo. Ano. Z vašeho úhlu pohledu, tenkrát, kdy jste otěhotněla s Vladimírem, co se stalo? Jak jste se chovali k sobě, jak jste řešili tu situaci? Já to už nechám na vás. Já jsem dítě ještě nechtěla v tu dobu, ale jelikož jsem přišla na to až později, že jsem těhotná, nějak jsem jakoby to dřív nepoznala prostě. Přišla jsem na to až později, takže mi nezbylo nic jiného, než prostě to malý odnosit. Mm-hmm. Takže jsme teda byli spolu ještě, když jsem byla těhotná, takže jsme spolu furt jakoby fungovali jako pár, ano. No a pak vlastně, když se blížil den porodu, tak jsem si uvědomila, že to dítě nechce ještě, že nejsem připravená vychovávat prostě dítě. Chtěla jsem ho dát popravdě do babyboxu a nechtěla jsem prostě vůbec. Mm-hmm. Co na to Vladimír? Toho to hodně překvapilo. Ten byl proti mýmu rozhodnutí, rozhodně tohle to nechtěl takhle. Přece jen je to i jeho dítě, není to pouze moje dítě, že jo? Rozumím. Takže Vladimír se nakonec to dítě jakoby vzal a... A vy jste se rozešli. Vychovával ho jasně a rozešli jsme se. Protože jsem si chtěla ještě užívat života. Mm-hmm. Nebyla jsem prostě předtím. Jinými slovy, jestli teda mám dobré informace, vy jste opravdu porodila, druhý den jste odešla z porodnice, Vladimír ano. byl v porodnici ještě 2 dny s dítětem na pozorování mm-hmm. a potom si ho... Vzal domů jasně a staral se o něj.
A vy celých 5 let, protože vašemu synovi Krištofovi je 5 let. Ano. Tak jste se neozvala, nekontaktovala, nic o té rodině vlastně nevíte. Nevíte, jak Krištůfek žije, jak funguje. Jenom jste se ozvala Vladimírovi s tím, že jste připravená. Ano, že bych ho chtěla vidět. Krištůfka. Jaký si myslíte, že to bez hledání, když Krištof vůbec neví, kdo jste? A Krištof má 5 let, to už není batole. To je prostě 5letý kluk, ten půjde teď v září do školy. Teď mu bude 6. No, nevím, tak zas na druhou stranu jsem jeho máma, tak si myslím, že kdybych mu to nějak třeba vysvětlila, že... 5letýmu klukovi? No, to je taky fakt, že... Že jste ho chtěla dát do babyboxu? Tak to bych mu neřekla, to... Tak byste mu lhala. Ano, to bych mu lhala, no. Víte, úplně upřímně, vy víte, když jste se na nás obrátila, že jsme říkali, že televize samozřejmě má určitý kouzlo na druhé straně, že přesně všichni teďka budou vědět o té situaci, která se stala před 5 lety, všichni budou přesně vědět, ti, kteří věděli, že jste byla s Vladimírem, kdo je skutečnou matkou malýho Krištofa. Je to ovlivnění mnoha životů. A já budu upřímný, kdyby s tím Vladimír nesouhlasil, tak tady dneska nesedíte. My jsme Vladimíra kontaktovali, ptali jsme se ho a on říkal, že ty věci se musí vyřešit, protože když s váma komunikoval, že si to prostě nepřeje, tak vy jste na něj vystartovala s tím, že prostě ty věci chcete napravit, že už jste dospělá, že už jste připravená. Ano. Padly tam i výhrušky, že když to nepůjde po dobrém, půjde to po zlém, k tomu se dostaneme. Ano. Já si jenom říkám a promiňte mi to, teď to říkám sám za sebe, jako za dospělýho chlapa. Kde si člověk tak nějak přisvojuje právo, že bude rozhodovat o něčem, o někom, o čem a o kom už dávno rozhodl. A vy jste rozhodla. Vy jste rozhodla, že dáte malýho synka do babyboxu. To se díky vašemu partnerovi nestalo. Vy jste odjela. A vy jste se dohodli, že už nikdy nebudete jak Vladimíra, tak Krištofa kontaktovat. A já jsem si vždycky myslel, že dohody prostě platí. Ve vašem případě ne? V mém případě ne. Asi jsem dospěla za těch 5 let. Jakože vám chybí dítě, ke kterému nemáte žádný vztah? Ten vztah se dá vybudovat. Jak? Když se budeme vídat, myslím si, že... Nějaký procházky, vejlety, že... Myslíte si, že vám Krištof začne říkat mami? Mohl by po čase. Proč, když maminku má? Protože já jsem jeho matka. Vy jste ho porodila. Biologická, jak jsem. Vy jste ho porodila. Mhm. Tam to začíná, tam to končí. Ano. Já se omlouvám za to, no. Že jsem... na vás zlej, ale prostě já jsem řekl, že budu věci pojmenovávat tak, jak je cítím já. Mm-hmm. Vy přece máte partnera. To mám. A Hynek je v pohodě chlap. Ano, jsme spolu šťastní. On souhlasí s tím, že budete vídat Krištofa. Ano, bavili jsme se o tom. Proto jste se vrátili do Čech? Z Německa? Ano. Aby jsme k němu byli tak nějak blíž, ke Krištůfkovi. Dobře, no a co Vladimír na ten váš návrh? Chci to slyšet od vás. No, nesouhlasí s tím. Na jednu stranu se mu ani vlastně nedivím, protože jako když jsem se za celých 5 let nebyla schopná ozvat, tak jako na jednu stranu se mu nedivím, ale zase na druhou stranu musí pochopit i on mě, že prostě... V čem? Proč? Že chce vidět... svoje dítě. Já nerozumím tomu, proč by to měl chápat. Nerozumím tomu. Proč? Víte, já jsem docela vstřícný člověk, ale já bych to nepochopil taky. Říkám vám to zas na rovinu, jenom já bych to... Kdyby se mi stala taková situace, kterou procházel Vladimír,
já bych nemusel teď po 5 letech chápat nic. Nic. Nicméně není to o mně. Je to o vás, je to o Vladimírovi, je to hlavně o malým Krištofovi a Vladimír je tady. Vladimíre, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, prosím. Ahoj. Jestli se nepletu, tak vy jste se vlastně viděli jenom jednou od té chvíle, kdy se vrátila. Ano. A když to vezmu doslova, tak vy jste Anu tak nějak vypoklonkoval, aby vašich dveří nezvonila a že se potkáte až tady ve studiu. Vy si žijete se svojí partnerkou, vy si žijete s malým Krištofem ve svém domečku, máte se relativně fajn. Vladimíre, napadlo vás někdy, že budete stát na prahu nové situace, která teď nastala, že se vrátí Anna a že bude nárokovat svého syna? Abych řekl pravdu, určitě ne, protože my jsme se domluvili, že dohoda je dohoda, tím to končí a bohužel s tím člověk už nic jiného neudělá. Musel jsem se postarat o malýho sám. A taky se mě nikdo na nic neptal. To je pravda. Takže si myslím, že je to vůči nám teďka nefér jednání. Pořád budu říkat, my dospělí si to umíme nějakým způsobem pojmenovat, vysvětlit, můžeme na sebe zakřičet, můžeme si vyhrožovat soudy a já nevím čím vším, což je hrozný, ale to dítě nic z toho nechápe. Dítě žije ve spokojené rodině, má maminku, má tatínka, má svý obsah, kdyby vás to zajímalo. Jsou to prostě věci, které tvoří řád vlastně té vaší domácnosti. Vy si dokážete představit, že by si Anna půjčovala Krištofa? Že byste jí ho fakt jako půjčil po těch zkušenostech? Já se ptám možná hloupě, ale prostě se ptám. Slovo půjčovat u dítěte je zvláštní, ale... No. Ale asi mi rozumíte. Představte si, že vám zazvoní Anna u dveří a řekne, jdu si pro Krištofa, vrátím ho pozítří. Jako to je... Takhle, dokázal bych si to představit, kdyby jsme byli nějakým způsobem v kontaktu. To je úplně jiná situace, pozor. Ale, to je... Jasně, ale teďka, aby... No, teďka ani moc ne. Co by tomu říkala Jitka? Myslím, ona je tolerantní, ale myslím si, že by jí to hrozně vadilo. Protože de facto se o Krištofka starala. Vychovala. Vychovala. Je Krištofek na ní zvyklý. Říká a, mami. Přesně tak. A Anna teďka, kdyby přišla, tak vlastně jak mu to vysvětlit? Kdo to je ta paní? Tomu nevysvětlíte. Právě. V jeho letech mu nebo to... takhle. On by se zeptal, co to je za paní? A člověk, co mu na to odpoví? No, to je teta. Ano, prozatím můžu být teta. Prozatím. Jenom proto, že jste si uvědomila, že jste dospěla? Že teď jste připravená na to být matkou? Ano. Že prostě chtěla bych se o něj taky nějakým způsobem postarat. Proč jste na něho neplatila teda alimenty 5 let? Protože jsme měli takovou dohodu, že prostě... Jasně, měli jsme dohodu a teď to chceš měnit. Já vím, ale tak... Je to náš syn a prostě chci ho taky vídat. Náš syn ne, ty jsi ho jenom porodila. No ale když jsi matka. No jo, ale ani se nevěděla, jak se jmenuje třeba. Nebo jako, co má rád. Tak jako, co teďka chceš? Přijedeš z Německa, myslíš si, že jsi jako už dospělá a máme se z toho vzpomínat tím všechny. Tak to neříkám, že jo, ale jako prostě já bych ho chtěla vídat. Chtěla bych o něm něco vědět, chtěla bych vědět, co ho baví. Jak žije. Chci prostě o něm něco vědět taky. Vy jste napsala v tom dopise, respektive v mailu, jednu takovou větu, které jsem moc nerozuměl. Tam není přece napsáno, že byste ho chtěla vídat, ale že až si na vás zvykne,
Tak by bylo fér, kdybyste ho měla u sebe. Ano, že bych se o něj chtěla starat já, že bych ho měla v péči já. Nechápu. Jako, že byste Krištofa vzala pryč od táty, od jeho mámy a on by u vás byl jako, u vás a u Hynka jako šťastný? Jako... Já neříkám úplně vzít, jako že by se nevídal se svým tátou, to já neříkám. Ale že by bydlel u vás? Ano, že bych se o něj starala já, že bych mu dávala já víc tý péče teďkon. Vystřídání po 5 letech. Ne, to nechci jako vystřídání, to chci jako, že už bych se prostě o něj starala já. No. A co by dělal Vladimír a Jitka doma? Mohli by si ho občas vzít na výlet, na prázdniny. Aha. Vy mě asi pořádně nerozumíte, on je otec. A já matka. A Jitka je jeho maminka, byť ne ano. Biologická, ale je jeho maminka. Má ho od malinka, jestli se nepletu, tak vlastně Krištůvkovi byl rok, když jste se s Jitkou seznámili. Jitka je mladá vlastně a byla mladá tenkrát. Stejně do toho vstoupila s vědomím, že prostě se jí změní život, že potkala chlapa, který ho miluje, že prostě má syna. Znala celou tu historii. Její rodiče na to přistoupili, nakonec jsou pro Krištofa babičkou, dědečkem. Jako všechno funguje normálně a vy chcete přijít nabourat takhle chod normální rodiny, pohodové rodiny, jenom proto, že vy jste procitla, že jste dospěla? No takhle to zní dost divně, ale takhle to zní strašně. Ano, přesně. Ale já prostě mám o něj zájem. Chci prostě... Jasně, ještě mi řekněte, a nebo to budeme řešit soudem rupnou tady všechny žárovky. Co jste chtěla říct? I to se dá. Že bychom to pak řešili teda v soudně, jako když by... Takže vy jste nám sem přišla vlastně vyhrožovat a vydírat nás, že prostě buď to půjde po dobrém opravdu, anebo to půjde po špatným, jak se dá říct. Jako, že vy prostě dosáhnete svýho. A jdu si za svým cílem. Jasně, bez vás. Nic se nezměnilo, pořád se stejno. No nic, tak já vám ty cíle začnu asi pomalu, ale jistě kazit, omlouvám se, protože teďka přijde Jitka. Žena vašeho bývalého přítele a taky maminka malého Krištofa. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, dnešní příběh Anny, ale potažmo taky jejího bývalého partnera Vladimíra, jeho současné partnerky Jitky. No a přijde ještě jeden člen této rodiny. Jitko, já vás zdravím. Taky zdravím. Posaďte se. Já se omlouvám za některé věci. Já jsem tady několikrát v tom studiu řekl u jiných různých příběhů, že není důležitý, kdo dítě udělá, ale kdo ho vychovává. Zatím si stojím, protože mě to takhle už kdysi vysvětlovala moje babička, když jsme se bavili o mých kamarádech, kteří byli adoptovaní a podobně. Mám jich kolem sebe spousty. Takže si myslím, že to taky správně, protože to dítě si vytvoří nějaký cit a prostě to bere po svém. Pak záleží na těch rodičích, co tomu dítěti kdy řeknou, vysvětlí, až už to mentálně pobírá. Nevím, jak vy to máte dohodnutý, kdy Krištofovi řeknete, jak je to ve skutečnosti, nebo jestli mu to vůbec řeknete. Já právě tohle to vůbec nechci říkat. Ne. Ne. Určitě ne, teďka určitě ne. Rozumím, ale třeba až bude větší dospělý, až to 18 pobere. Let, až mu vyplní, myslím Jasně. si, že má nárok vědět, že má jinou maminku. To než... určitě, to s tím souhlasím. Taky vám chci, Vladimíre, říct, že dneska ta internetová doba je prostě taková, že stejně by si dřív nebo později někdo do něčeho rýpnul a člověk nikdy neví. Jitko, jaký je Krištof? Malý Krištof? Zlatý. Krásnej, hodnej, super kluk. Do školky chodí. Za chvíli půjde do školy, jsem říkal. Ano, už budeme vybírat věci do školy. Teď mi řekněte upřímně, když jste se seznámila tady s tím pánem vedle vás a dozvěděla jste se, že má malýho kluka, dozvěděla jste se celý ten příběh, tak nezalekla jste se toho?
Tak určitě jsem se zalekla, ale tak nějak ten začátek, ta zamilovanost a celkově byl to tak silný, že jsem prostě přijmula všechno tak, jak je a psala jsem Vladimíra i Smrňou jsem. Nezlobte se, nebyla jste příliš mladá? Necítila jste se být mladá na to být maminkou? Tak cítila, necítila. Když to tak mám být, tak je to jedno v jakém věku. Věk je jenom číslo. Ano. Takhle se to říkává. Taky si to myslím. Řekněte mi něco o tom Německu, o té vaší lásce s Hinkem, o tom, jak jste tam fungovala. Odjela jsem tam pracovat a vlastně dělala jsem tam u koní a tam jsme se poznali. Jasně. A láska na první pohled? Hned jsme se do sebe zamilovali, ano. A vy jste mu vyprávila kompletně celý ten příběh tak, jak je? Ano, říkala jsem mu, že mám už 5letýho kluka. Akorát jste to jste nevěděla tenkrát, jak se jmenuje. Tenkrát jsem to nevěděla, ano. Vy jste se to dozvěděla až tady v Čechách. Zpátky. Ano, přesně. Jak on přijal informaci, když jste mu řekla, mám 5letýho kluka, protože to, že jste porodila syna, jste věděla. A vlastně jste nevěděla, jak se jmenuje. Co jsi koukal? Nevím, anebo jste to prostě jenom přešli. Já se ptám, jakože to musely být situace, který... Nebylo to lehký, ano. Nejsou standardní prostě. Ne. Nejsou standardní. Jak byste, Jitko, přijala tu informaci, když vám váš muž řekl, že zazvonila biologická maminka u dveří? No, popravdě nic moc. Madam si doužívala, párty skončily, jsem tady, ty seš můj syn. Určitě ne. Nebra. Protože takhle se určitě nemůže někdo titulovat mámou, jako. To je, pro tu osobu to je jenom slovo, který nic neznamená. Chápu a rozumím. Mluvili jste s Vladimírem o tom, že by mohla nastat situace, že byste třeba museli půjčovat Mario Krištofa a Aně? Mluvili hodně večerů, i nahlas mluvili. Věřím. Ale tak nějak pořád smířit se, představit si to moc nejde. Vlastně 5letýmu synovi, pro kterého jsem odjakživa máma, vysvětlovat, že už najednou nejsem máma, že tady je někdo jiný. Vždyť jsem říkala, že zatím můžu být jenom teta, jakoby, aha, že tak mu nemusíme hnedka říkat, že jsem tak, máma. Takže ho nejdřív nakrmit lží a pak... Pak si ho vzít. Tak jako si myslím, že rozhodně je lepší mu říct, že jsem teta, než jako hnedka, jako tady máš jednu mámu, tady máš a druhou pak se mámu, řekne, přece ne. A pak se řekne, půjdeš bydlet teda k tetě. Takže doteď jsme mu říkali, jako... já jsem jeho máma, jedna lež, teď se mu bude říkat další lež, že tato to je teta a do třetice to je máma a co ještě bychom mu mohli vymyslet? Pak ho přestěhujete, podle biologické maminky ho potom přestěhujete, protože biologická maminka ho chce. Chtěla bych se o něj starat, ano. Já bych chtěla křídla. Proč jste nechtěla, aby tady byl váš přítel dneska? Protože už všechno ví ode mě, jako, co jako jsme se o tom povídali. Jakože tak... si to chcete vyřešit sama tady. De facto jo. A nepřísluší mu právo třeba, aby u toho byl, aby některé věci slyšel, aby některé věci třeba mohl konfrontovat, konzultovat? Tak my to můžeme konzultovat doma, že jo? Nemusíme to konzultovat tady před kamerama snad. A nebo ty ho postavíš rovnou před letovou věc. Na, tady to máš. Ale ne, no tak to ne, jako asi on s tím jinak přijel, že jo? Tak přijeli spolu, vrátili se z Německa spolu. Vy zatím bydlíte v pronájmu, jestli se napletu. Ano. A vaše budoucnost je naplánována jak? Chystáme si koupit nějaký baráček, protože jsme si vydělali docela dost peněz v tom Německu. A právě, že bychom tam chtěli udělat i pokojíček pro malýho a prostě, aby měl to svoje zázemí. Mm-hmm. Už má svoje zázemí. Přesně tak. A je tam rád. A spokojený. Ano, a já se chci ale o něj teďkon taky postarat. Teď najednou. Po 5 letech. Teďkon, kdyby přišel do toho baby boxu, jak byl v plánu? Tak byste ani nevěděla, kde je. Přesně tak. Za kým byste šla? Kde byste zvonila? Najednou, když by ses usmyslela.
Krištof měl to velký štěstí, že váš partner se tenkrát zachoval tak, jak se zachoval. Protože upřímně, kdyby Vladimír byl tak, jako některý chlapi jsou, že by se na vás vykašlal už, když jste byla těhotná a děje se to, tak by dneska Krištof vyrůstal úplně v jiné rodině, nebo by byl právě v tom dětském domově, nevím. A vy byste neměla kde hledat. Já vás dneska zklamu, protože my jsme vašeho partnera pozvali. Sám byl překvapený a divil se, že jste tady. On vůbec nevěděl o tom, že jdete do televize. Proč jste mu to neřekla? Neřekla jsem mu to, no. Proč? Řekla bych mu to až pak. A proč až pak? No, žiju. Víte, my jsme ho nechali poslouchat všechno to, co se tady dělo. Takže, abyste na to byla připravená. Hinku, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Tak, už máte asi, myslím si, normální vysvětlení všakou toho, proč jste tady neměl být. Najednou začíná spousta věcí do sebe zapadat. Myslím si, že se dozvím ještě určitě něco zajímavějšího. A je to teda jinak, než jste si myslel? Ale já bych neřekl, že ani úplně jinak, ale spíš některé věci se člověk dozvídá postupně, některé jenom vytuší, jasně, nechce se do toho úplně jakoby zamotávat, protože ví, že to prostě není pro partnera úplně ideální konformní situace o takových věcech se povídat. Mhm. Můžu se vrátit do toho Německa, když jste pracovali společně u koní, kde vznikla ta láska na první pohled? Já jsem stavil stáje. Prostě jsme se poznali při práci. Proč jste se rozhodli, že pojedete do Čech? Řeknete mi ten váš důvod, nebo teda tu vaši dohodu, jak to probíhalo? Prostě asi jako hlavní moment byl ten, kdy prostě nejsilnější, nebo takhle asi bych řekl, bylo znát prostě určitý tendence vidět toho svého syna, že je tady jako velká touha prostě ho aspoň vidět, poznat, nebo aspoň takový jsem to měl pocit, tak říkám, tak proč ne, tak se vrátíme a třeba ta situace nějakým způsobem se vyvrbí. Vy jste říkal mým kolegům ale jednu věc, která je v mé hlavě zasazena, a to, že vlastně by bylo fajn, kdyby to vlastně vůbec jakože vyšlo, když by to vyšlo, že by se Anna jako kamarádka rodiny, jako teta rodiny, mohla občas vídat s Krištofem. A teď je ta moje otázka. Vy víte o tom plánu, že by se o něj chtěla starat, že by ho chtěla vychovávat, že by ho chtěla mít doma? To je pro mě překvapení a myslím si, že zase tak horký, nebo aspoň doufám, že tak horký to úplně nebude, že ještě nějak tuhletu situaci si můžeme rozebrat, trošku se o ní pobavit. A tak když najít už je nějaký vybudovaný zázemí a pokojík, tak už asi ta situace je vyřešena dávno, mám ten pocit. No, ten domek teprve chceme kupovat. No. Takže to přijde. No, tak zase lžím. Když to vezmu zjednodušeně, to není úplně lež. Anna říká, že bydlí v pronájmu a že to plánují, takže to se jí musím zastat, ale vy byste uvažoval o tom, že budete mít doma na... To je pro mě úplně nová informace, s kterou nějakým způsobem se teprve potřebuju srovnat. A čistě hypoteticky? Čistě hypoteticky bych s tím asi neměl úplně problém, protože jsem rodinej typ. Mm-hmm. Rodinu nějakým způsobem mám v plánu do budoucna. No tak svoji asi, že? Přirozeně, v první řadě. No, a druhá věc teda je, že i kdybyste se na krásno dohodli, i kdyby na to Vladimír s Jitkou přistoupili, tak ano, dost peněz budete muset doplácet za těch 5 let. No, ale tak dohoda zněla tak, že alimenty platit nebudu. Dohoda ale taky zněla, že už se nikdy neobjevíte. To zněla taky, ano. No tak to počkejte, tak to je pořád trochu ta stejná dohoda. Ano, je to ta samá dohoda, samozřejmě. Ale aliment... prostě změnila jsem názor a prostě jako... A tak Vladimír změní právě ten názor a bude chtít zpětně alimenty za těch 5 let. 5,5 roku. Já bych to spíš třeba vyřešila tak, že bych třeba... Počkejte, já se neptám teďka na to, co byste vyřešila. Já jenom říkám, vy chcete něco a porušujete dohodu,
Tak ano. Kdyby to došlo tak daleko, že by to vyšlo, tak Vladimír poruší tu dohodu a bude chtít zpátky vlastně to, co vám odpustil. To by mohl chtít taky, určitě. Mm-hmm. Nemohl. Ale budu chtít. Budeme. Pokud budeme vůbec chtít. Na to přistoupíme. Určitě. Ale já prostě chci malýho vydat a já prostě no, tak tím pádem budu klidně přes mrtvoly, prostě jak mě počkejte, to nezajímá. Počkejte, ano. Mluvíme spolu teďka jako v klidu. Já jenom říkám, vy porušíte dohodu, vrátila jste se, Vladimír to bude nějakým způsobem s Jitkou respektovat, fajn, bezvadný, vy si nárokujete, ano. Že jste biologická matka. Uh-huh. Tím pádem ale Vladimír vlastně tu dohodu neporušil, vy ano, a on bude zase trvat jenom na tom, co bylo předmětem té dohody, a to jsou ty peníze. Takže vy budete muset sáhnout na účet a vyplatit mu všechny ty peníze, který investoval do vašeho společného syna, kterému právě patří, protože prostě jste biologická matka, která by měla platit alimenty. Určitě, a řekla bych sama za sebe, že ten Krištůfek mi za to stojí, že prostě klidně si šáhnu prostě do těch peněz a vyplatím to. Tak v Německu jste si vydělala dost peněz? Ano, právě. Udělá se to podle daňového přiznání. To je ta dlouhá doba. Myslím, že když, no, když dáme ty peníze, které jsme tam vydělali dohromady, tak to pořád si, když tady vzniká takovýhle nějaký závazek, tak to asi na ten domek úplně nedá, no, celkově potom dohromady. Ale zase jsme na to dva přece. Nejsem v tom sama. To je pravda. Nebo ty jako Krištůfka nechceš, vždyť jsme se o tom bavili. Bavili jsme se o tom, že ho chceš vidět. Já dokážu pochopit, že po několika letech člověk prostě změní názor, člověk dospěje a minimálně chce vidět, jak prostě jeho dítě vypadá. Jo. Tohle dokážu pochopit. Tak bez samozřejmě, problému. Že jo, ze začátku jenom výdat, že jo, taky jasný, že... Ale že bychom si ho vzali prostě... do péče, to... No po čase, že jo, až by se na nás zvyk. Samozřejmě, že to nejde teď hned, jakože... si ho dneska vezmu, a, nebo vezmeme a prostě bude u nás. To mi je jasný, že tohle to nejde jako... Takže za dlouho si ho vezmete? Až by si na nás trošku zvyk, samozřejmě... To je třeba za 3 roky? To zas ne. To já bych chtěla nějak pravidelně, že... jako třeba, že bychom si ho vídali třeba 3x v týdnu. Víte, co je zvláštní? Vy mluvíte, my bychom vídali a tak dál, tady ten pán vůbec neví, o čem mluvíte. Jenom chci říct, on si myslel, že toužíte potom vidět svého syna, kterého jste někdy porodila, a že ho občas budete vídat, když to oni budou chtít, jako, a oni to nechtějí. A myslím si, že ten pán, který vás teď jakože miluje, tak vůbec neví, která by je. A jenom protože je slušnej, tak teďka tady trošku lavíruje. Víte, že chce vlastní děti? Ano, o tom jsme se bavili. A není lepší si udělat vlastní děti a dát jednomu malému kukovi pokoj? Když už jste tedy dospělá a připravená na to mít dítě? Určitě můžeme mít i svoje vlastní děti. Ale to určitě, komplikovat, ale... to je všem. Tak zase i ten Krištůfek by si zasloužil vídat... Co by si zasloužil? Vídat své sourozence přece. Víte, já si spíš myslím, že Krištůfek jednou, až bude větší, sám rozhodne, jestli se s váma vůbec bude chtít vídat. To si myslím. Až bude větší, tak určitě, že jo? Mm-hmm. Bude mít z toho rozum teďkon... Jako neříkám, že by neměl rozum, určitě už má nějaký rozum svůj, v 5 letech má už dítě rozum, ale myslím si, že by to ještě šlo nějak udělat prostě, aby... Aby co? Aby prostě mohl být u nás, Krištůfek, abych se o něj mohla teď starat já. A z jakého důvodu? Nebudeš mu to trochu komplikovat zbytečně? Nebude to komplikovanější? Protože to chce ona, tak všichni musí. Přesně. A to je to přesně dítě. Ono. Chudáka zatěžovat. Vůbec se to... nezměnila. No, Hinku, úplně upřímně. Myslím si, že si budete muset opravdu hodně promluvit. To jo. Protože se taky může stát, že budete chodit po soudech. Budou všichni zjišťovat vaše minulost, budou všichni zjišťovat to, jak fungujete a nefungujete. Proč nebyla tenkrát tou správnou matkou? Kolik peněz jste si našetřili a nenašetřili? Budete platit to, co musíte zaplatit. Plus od této chvíle byste měla začít platit alimenty. Na tom se klidně můžeme dohodnout. Klidně můžu Já myslím, že je po vás nikdo nechce a chtít nebude. Ano. Asi tak.
jsme chtěli spíš, aby se zmizela zase zpátky. Ale já prostě chci svého syna, takže já prostě tam nebudu. A já vám chci říct jenom jednu věc, oni soudy existují i druhým směrem. Taky se na soud může obrátit váš bývalý partner. To může, ano. Tak bych jenom v rámci dobrých vztahů spíš došel k nějakému rozumnému smíru. Ne podle toho, co chtějí dospělí, ale co je správně pro jednoho malýho kluka. Jinku, mějte se dobře. Jitko, hodně dobrého, hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Děkuju. Nemyslím to zle. Já vím, že na jedné straně to myslíte možná dobře, ale nezlobte se. Rozum někdy musí vyhrát nad tím, co možná chce srdce. A schválně říkám možná. Přátelé, čas nám uběhl, jsme v závěru dnešního pořadu, jak to dopadlo. Už nás čeká jenom rozuzlení a musím říct, že vás čeká velké překvapení. Tak doufejme, že dnešní příběh skončí, řeknu to upřímně, s úsměvem, protože Jitka se nám tady usmívá, to je to nejhlavnější. Jitko, já se vrátím k tomu, co viděli naše diváci, protože to je příběh, který, já to řeknu sám za sebe, bych nikdy nechtěl řešit v rodině. A já vás obdivuju za jednu věc. Za prvé za to, že vůbec mladá žena vstoupí do vztahu s mužem, který vychovává svého syna. Což musí být opravdu láska. Pak je tam ten druhý moment, že vlastně zatím nemáte spolu druhé dítě. Jste spolu už poměrně dlouho, 4 roky na to, aby už jste to mohli spečetit vlastně svatbou. A ještě řešíte takové věci, že se najednou objeví biologická matka. Nemluvím o tom, že přijde s nějakým pánem a začnou řešit ve studiu to, co řešili. Tak to jsem se potřeboval vypovídat. Uh-huh. Teď vám položím to obligátní, ale jak to dopadlo? Tak změnilo to natáčení nějak celý ten váš život, to všechno, co se za ten rok protočilo? Tak změnilo se hodně. Vlastně proběhla svatba. Vy jste vdaná? Ano. Takže já gratuluju. Děkuju. Jako svatba byla malinká, jenom jako v kruhu rodiny, ale byla krásná, jsme spolu šťastní, nelitujeme toho ani jeden. To je hezký. Takže krásný, doopravdy už... Zaklepejme. Tak, ano, ale mě by to vydrželo a... A vlastně... A co se týká Krištůvka vůbec té situace, teda jako Anna a spol? Ty se pak vůbec neozvali. Úplně slehla se zem, takže v podstatě jako pro nás asi dobrý, že jako... Takže počkejte, žádný zájem, žádný, jako chci vychovávat dítě. Ne. Takže to, co řekl ten její přítel, že vlastně nechce vychovávat žádný cizí dítě a že by si raději měli udělat svoje, tak... No, asi tak. Hynek se tuší jmenoval. No. A to je jedno, není to důležitý, není tak. To důležitý. Takže vlastně, když to přeženu, tak tím, že jste přišli do nebezpečných vztahů, byť to tam celé přinesla vlastně Anna, která si přišla tak nějak jako, nevím, nasypat popel na hlavu, zpytla svědomí, tak vlastně byste možná řešili neřešitelný problém, ale... Mm-hmm. Ale... Ve finále to vlastně celý vyústilo jako pro nás v dobrý. Možná vás taky váš vláďa požádal o ruku jenom proto, aby o vás nepřišel. No. To teďka trošku zlehčuju. No, snad jenom proto ne, ale... Ne, já vím, já se dělám legraci. Jitko, ale řekněte mi celkově. Na jedné straně štěstí, na druhé straně opravdu vychováváte Krištůvka, jste pro něj vlastně máma, když to tak vezmu. Mm-hmm. Co váš další život? Plánujete aspoň s Vláďou, že si pořídíte ještě jedno dítě a jak vůbec budete řešit stav Krištůvek? Protože vy v jeho rodném listě je napsaná asi zatím nejste. Tak co se týče jako papírově, tak to vyloženě neřešíme nějak, jako netlačíme na to až jako časem. Ale chcete teda? Tak určitě bych proti nebyla, určitě, ale tak pro mě je důležité, že už jsme se fakt srostli jako rodina, beru Krištůvka jako manželovou součást a prostě nekoukat jenom na ty pokrevní věci. Jasně, já si myslím, že to není vlastně důležitý. Tak. Jestliže to říkám u mužů, není důležitý, kdo udělá, ale kdo vychová, tak. Já si myslím, že ono to platí i naopak tak. U ženského pohlaví, takže to je fajn. Jste šťastná? Ano. No a neodpověděla jste mi na tu otázku, jako plánujete, že byste třeba se rozrostli? Chtěla byste? Určitě bych chtěla. Fakt? Mm-hmm. Takže otázka času. Otázka času. Nic ještě není, ale otázka času snad. Jasně.
Já jsem rád za tady ta dobrá poselství, která nám přinášíte. Možná proto jste přišla ráda, možná proto se tak usmíváte. Já vám i děkuju, že vlastně díky vám to takhle mohlo dopadnout. Mí kolegové jsou neuvěřitelní tady v tomto duchu. Pozdravujte svého muže, pozdravujte toho malého kluka, který si zaslouží báječnou mámu. Děkuju. A hlavně, že už vás nepotká nic složitého. Přátelé, já s vámi se rozloučím. Mějte se moc hezky. Já jsem rád, že ten dnešní příběh dopadl tak, jak dopadl, že vlastně zase můžeme udělat tu pomyslnou fajfku toho dobrého konce. Ať jsou dobré konce i u vás.